vždycky velký optimista. Od jak živa. A nikdy jsem toho nelitoval, protože věřím v budoucnost. Každý člověk musí mít tři zásady. První zásada je mít lásku nějakou. Druhá zásada je mít víru. A třetí zásada hudbu. A víte proč hudbu? Protože když posloucháte ty árie od Dvořáka, Brahmse, víte, tak vás napadají takové myšlenky, které se dají uplatnit potom v té strategii řízení. Věřte tomu, je to tak? Toto je budova původního mlejna, kterou koupil baron Ringhofer a zřídil tady roku 1822 první hamr. Tady se nacházíme na prvním nádvoří, prosím, jako na hradě. Vpravo je modrý dům, kde sedí obchodníci, technici, finančníci. A tady je základní a vstup do našeho kovárenského průmyslu, prosím. Takže pojďte se podívat, co děláme a jak to děláme. Ta vsádková váha je kolem 9 kg a je to závěs předního kola pro Mercedesy. Tady vidíte jednotlivé typy našich výrobků, které dodáváme do celého světa. Tady jsou podvozkové bezpečnostní díly vyráběné z hliníkových slitin pro automobily vyšších tříd. A to auto, pokud má tento díl, tak neskáče jako koza po silnici, víte, ale krásně plave. Jelinková mě říká jako moje manželka, už koukej zůstat doma, už tam překážíš ty fabrice. Já říkám, dokud mě to baví, tak tady budu.